Kuřecího masa se salmonelou, které se dostalo do Česka, je nakonec podle veterinářů více než 4,5 tuny. Většinu masa se veterinární správě zatím nepodařilo zajistit a je tak dost možné, že už ho lidé snědli. Kam maso zamířilo? Přehled pro vás připravil Tomáš Polák. Včera se hovořilo o celkové hmotnosti zásilky kuřecího 4800 kg, dnes je ale zjištění veterinářů téměř o 300 kg nižší. Sociální demokraté si od dnešního rána v Hradci Králové volí nové vedení. Funkci předsedy strany podle očekávání obhájil současný šéf sociálních demokratů Jan Hamáček. Až 12 000 dětí lékaři ročně diagnostikují středně těžkou poruchu sluchu. Ministerstvo zdravotnictví proto nově zavádí kontroly sluchu v rámci 5leté dětské prohlídky. Pediatři budou děti nově posílat na vyšetření ke specialistovi na ORL. Právě takový odborník dokáže přesně zjistit, v jaké kondici má dítě sluch. Jak speciální vyšetření vypadá a co obnáší, to zjišťoval Adam Novotný. Zavádění rezidentního parkování v Brně začíná připomínat Kocourkov. Právě dnes měl totiž celý systém začít fungovat, jenže ani přes sliby úředníků se ho nepodařilo rozběhnout. Kde se stala chyba? Zjišťoval Jakub Nakládal. Stovky domácností v několika obcích na Liberecku jsou celý den bez vody. Tentokrát ale nejde o poruchu. Vodohospodáři totiž museli vypustit vodu z vodojemu kvůli vloupání. 20 let za mřížemi pro německého iluzionistu Jana Ruvena, který poslední roky žil v americkém Las Vegas. Každý večer tam měl svou velkou show. Ovšem agenti FBI před 3 lety přišli na to, že se neživí jen kouzlením. Věnoval se i distribuci dětského porna. Policie u něj našla 9 000 videí. Už ve včerejších velkých zprávách jsme vás upozorňovali na nová pravidla České pošty v odesílání balíků, která začala platit ode dneška. S kamerou jsme znovu vyrazili na poštu a zjišťovali, jak bude revoluce v balíkové politice vypadat v praxi. A hlavně, jestli si sáhneme hlouběji do kapsy. Pche, to bys koukal. No, myslím, že slečna v divoškách dopadla ještě dobře.